to. Dobrý večer, vážení spoluobčané, dámy a pánové, přátelé. Jsem velice rád, že po roce vás opět můžu přivítat na Novobydžovském náměstí, kde tradičně se společně loučíme s rokem minulým. Letos s velice problémovým rokem pro naše město, s rokem 2010, a kde společně vítáme rok nový. Patří vám velice poděkování, velké, velké poděkování za to, co jste v tomto roce pro naše město vykonali, co jste vykonali pro celou společnost i pro svoje rodiny. Rok 2012 bude ovšem velice obtížný a o to více vám přeji hodně úspěchů osobních i pracovních, co nejvíce štěstí, lásky, spokojenosti a pevné zdraví vám všem a celým vašim rodinám. Nyní vám přeji příjemný zážitek u ohňostroje Silvestrovského, který pro vás opět připravila novobydžovská firma, pan Miloslav Hromádko. Takže pěkný zážitek a ať je rok 2012!